Vláda dnes bohužel podnikla další pokus, jak stlačit laťku politické kultury ještě níže. My jsme se domnívali, že už to skutečně po všech těch skandálech možné není, ale vláda nás dostala do situace, kdy do poslanecké sněmovny na poslední chvíli předložila poměrně rozsáhlé změny, které se týkají zejména tedy zdravotnictví, ale týkají se také pokračování důchodové reformy, aniž by předtím proběhlo jakékoliv jednání s opozicí. My jsme přesvědčeni jako sociální demokraté, že každá vláda, která má ambici prosazovat změny v legislativě, které přetrvají déle než jedno volební období, tak by pro takovéto změny měla hledat širší politickou shodu a neměla by se omezovat pouze na vládní většinu. A pokud si uvědomíme, že dnes tato vládní koalice má většinu pouze v poslanecké sněmovně, nemá většinu v Senátu, není ve většině vedení krajů, není ve většině vedení obcí a měst, má pouze většinu v této poslanecké sněmovně a prostřednictvím pouze této většiny v poslanecké sněmovně se chystá prosadit zásadní změnu v průběžném důchodovém systému, vlastně největší změnu za posledních 20 let, bez toho, aniž by jednala s opozicí, s hlavní opoziční stranou, kterou je sociální demokracie, tak je to skutečně smutná zpráva pro politickou kulturu v naší zemi a je to neblahé znamení pro další takzvané reformy, které se koalice chystá prosazovat. Já bych chtěl říct si ty hlavní argumenty, proč odmítáme vládní návrh na důchodovou reformu. Vláda podle našeho názoru spouští velmi nebezpečnou variantu důchodové reformy. Tato důchodová reforma řeší penze pro lidi s nejvyššími příjmy. To je jistě velmi zajímavý paradox. Vládu v této důchodové reformě nezajímají občané se středními příjmy, nezajímají občané s nízkými příjmy, zaměřuje se pouze na řešení důchodové situace těch, kdo vydělávají více než 40 tisíc hrubého měsíčně. Přitom tito lidé s nejvyššími příjmy mají řadu jiných možností, jak si na důchod mohou našetřit. Lidé s nejvyššími příjmy si mohou pořídit hypotéku, investují do cenných papírů, dělají akciové, provádí akciové spekulace, prostě mají řadu možností díky disponibilním zdrojům k tomu, aby se na stáří zabezpečili. Tak na tyto lidi se soustředí vládní důchodová reforma. Já myslím, že to je paradox, který je v zásadě v rámci Evropy absolutně nevídaný. Na to, aby vláda vytvořila nový pilíř, takzvaný druhý pilíř důchodového pojištění pro ty nejbohatší, se ale budou skládat úplně všichni občané České republiky. Všech 10 milionů obyvatel se složí na 15 až 20% nejbohatších, aby si mohli založit své důchodové spoření tím, že se zvýší daň z přidané hodnoty. To znamená, proto aby vláda financovala soukromé spoření 15 až 20% nejbohatších, tak se budou muset zdražit potraviny, budou se muset zdražit léky a DPH, daň z přidané hodnoty, se zvýší na 17,5% a možná dokonce, jak navrhuje ministr Kalousek, na 19%. Vláda přitom v té důchodové reformě neřeší hlavní problém. Hlavní problém spočívá v obrovském schodku, který je v průběžném důchodovém systému, který vyplácí dnes všechny státní důchody. Ten schodek je dnes 30 miliard korun a vláda ten schodek svými opatřeními nesnižuje ani o korunu. Také platí, že většina expertů z politického středu, z politické levice, ale také z pravice upozorňuje na to, že převod prostředků z průběžného systému na soukromé spoření se vyplatí skutečně těm nejvyšším příjmovým skupinám. Pokud fondy zhodnotí úložky v rámci toho soukromého spoření po odečtení inflace a poplatku o 1% ročně, pak se dá říci, že to spoření se vyplatí pouze lidem, kteří mají příjem vyšší než 40 tisíc korun hrubého měsíčně. Ale i to 1% ročně zhodnocení je optimistický odhad. Pokud se podíváme na ty stávající penzijní fondy, které fungují v České republice, tak jejich průměrné zhodnocení za posledních 10 let bylo menší než 0,5% ročně. Méně než 0,5% ročně, čili pokud by to zhodnocení těch nových fondů bylo obdobné, tak se to spoření vyplatí lidem až nad 50, možná nad 55 tisíc korun hrubého měsíčně. Ale my se ptáme jako sociální demokraté, co bude s těmi 70% lidí, kteří dosahují průměrného platu nebo dokonce ani nedosahují průměrného platu. Pro ně tato důchodová reforma vůbec vláda neřeší.
Chceme tak jako sociální demokraté varovat před tím, abychom opakovali polské, slovenské a maďarské chyby. V těchto zemích se zavedla obdobná důchodová reforma, vedla k hlubokým deficitům, vedla k zadlužování a vlády v Maďarsku musely tuto reformu zrušit, v Polsku ji korigují a na Slovensku o korekcích takovéto důchodové reformy velmi vážně uvažují. Také platí, že pokud se podíváme na vládní reformy, ať už je to zdravotnictví, penze, daně, tak se tam stále prosazuje opakovaně pouze jedna tendence. Tyto reformy jsou výhodné pouze pro úzkou slupku české společnosti. Jsou výhodné pro občany s nejvyššími příjmy a jsou výhodné pro firmy. Tři konkrétní příklady. Daňová reforma, rovná daň a daňová reforma ministra Kalouska. Opět snižuje daňové zatížení firmám a rovná daň snížila daňové zatížení těm nejbohatším. Zdravotnictví, rozdělení zdravotní péče na standardy a takzvanou ekonomicky náročnější zdravotní péči, opět systém, který je výhodnější pro lidi s nejvyššími příjmy, pro tu nejužší vrstvu české společnosti. A konečně důchodová reforma, opt-out, opět všichni experti potvrzují, že vyvedení prostředků z průběžného systému, tak jak to navrhuje vláda, do soukromých fondů se vyplatí jenom těm nejbohatším. Vláda se tváří, že provádí reformy. Podle našeho názoru to žádná důchodová reforma není. Vláda přidává peníze těm, kdo je nejméně potřebují a vůbec neřeší důchody lidí s průměrným platem nebo s podprůměrným platem. My jsme dnes tady kritizovali vládu také proto, že vláda nejedná o reformách. Nesnaží se hledat širší dohodu, ignoruje připomínky odborů, ignoruje připomínky opozice, je zcela odolná vůči našim argumentům, které vůči těmto reformám klademe a vznášíme. Přesto sociální demokracie bude bojovat do poslední chvíle za to, aby nedošlo k nevratným škodlivým změnám. Proto jsme připraveni sejít se zítra se zástupci vládní koalice v tříčlenné delegaci Bohuslav Sobotka, Michal Hašek, Zdeněk Škromach a pokusíme se na tomto jednání ještě jednou vládu přesvědčit o tom, aby neprováděla vyvedení finančních prostředků z průběžného systému, aby se nepodílela na okradení průběžného systému o desítky miliard korun ročně a soustředila se na jeho stabilizaci a hledala jiné řešení, na kterém by byla sociální demokracie připravena spolupracovat. My nikdy nebudeme spolupracovat na tom, aby se zprivatizoval průběžný důchodový systém, aby se podlomila jeho stabilita, aby se díky tomu zvýšil deficit ve financování penzí v naší zemi. To nikdo od sociální demokracie nemůže čekat, ale jsme připraveni jednat a chceme přesvědčit vládní koalici, aby od tohoto kroku ustoupila. Pokud se nám to nepovede a pokud vláda bez dohody se sociální demokracií prosadí nespravedlivé a chybné reformy, pak sociální demokracie, pokud získá důvěru občanů v příštích volbách, tak je připravena tyto reformy korigovat všude tam, kde to z právního a ekonomického hlediska ještě bude možné.